cítím nějakou cibulku, ne, nebo něco takového, jste papala, že jo? A jo, to je v pohodě, já mám žvejkačku a to zvládnu. Instagramu, že růžový, už jsou takový jako out, jo, toto.
použila, ale já jsem četla, že to není kvalitní. To byste měla změnit tu značku, až si nějak, až nebudete v tom zácviku, tak si kupte nějaký lepší ty laky, tohle nebude držet. No dobře, dobře, jak myslíte? Dobře, co nadělám, že už jsem tady, už tady sedím, že jo? Oh.
Jo. To už je trošku šikana, já už mám dvě děti.
já už jsem si svý odrodila. A jako ještě bych měla třetí, no to snad si neděláte legraci, ne? Jak bysme ty tři asi uživili, jako já mám jenom dvě ruce, jo, mám jenom dvě babičky, to jako byt, auto, všechno odpovídá na dvě děti, 2+2, že jo? A to jako třetí dítě, to mi přijde teda fakt jako nadbytek, já znám teda lidi, jo. Sousedka si udělala třetí dítě, no blázen, blázen úplný. Já říkám, jak tohle budeš zvládat, jako se zase nevyspíš, budeš muset krmit, vařit zase, ježišmarja, už to měla všechno ve školce a ty si zase musíš udělat další dítě. No, ona říká, že to bylo plánovaný, ale já si myslím, že to bylo omylem, jako, když se kouknu do jeho manžela, tak se vsadím, že si prostě nedal pozor, jako, tak mohl jít klidně, jako, to ukončit, já nevím, prostě dělat si třetí dítě, jako co, že jo. Vy sama máte jenom jedno další, nechcete a oni si dělají třetí. Chápete to? Divný prostě. No, moje děti jsou úžasný, no, holčička, ta bude baletka. Ta už teďka jako má průpravu, je strašně, strašně nadaná. Jako já vím, že to říká každá matka, ale ona je prostě nejlepší ze všech. Nejlepší, nejkrásnější, prostě ona je unikátní, ta se vážně vyvedla, jo. No a syn to zase bude fotbalista, to je prostě talent, talent. Ten už když byl malý, tak kopal do míče, ale fantastický, žádný jiný dítě to nikdy neumělo tohle, jo. A jako on je nadaný na víc věcí, no, on už jako se ptá na písmenka a tak už, jo, prostě neuvěřitelný šikovný kluk, jo. A dcera, ta zase i nádherně zpívá, takže jsem si říkala, jestli jako ji neprotlačit někam jako zpěvačku, jo. Ale nevím, to je těžký život, jo, ty zpěvačky slavný, já nevím, no co. Je to strašně těžký, jako mít v rukách těch osud dětí, že jo. A chtít pro ně to nejlepší, no. Nevím, nevím, jak se s manželem rozhodnem. Je to hrozná tíha mít takhle nadaný děti, šikovný. No a co váš malej, co dělá? No tak kresli, to umí všechny děti, ne? To umí každý. No to určitě přijdete na něco, v čem je taky jedinečný. Každý dítě je nějaký, že jo? Jo, tyhle glittery jsou perfektní, tyhle ty třpytky, to se mi líbí. Krásný. A víc špičatý, jo, to se mi líbí, jak je to špičatý. To je dobrý. Aby to úplně prodlužuje prsty, teda vy jste šikovná, to jste fakt dobrá, že jste se to takhle rychle naučila. Klidně tam ještě přidejte ty glittery. A to pořád blízká, že jo? Když už za to platím tolik peněz. No teda jsem příjemně překvapená, to vám teda musím říct, to jste moc milá. A takhle si pokecat, to není jen tak, že jo? Jako já vím, že ty klientky některý musí být to hrozný, že jo? Jo, že prostě. Jo, že to třeba nesympatický, jo? Že třeba moc jako nemluví, nebo a vy se nutíte u toho, že jo? No jo, no jo. Jo, že si třeba navymýšlej nějaký nesmysl, že jo? Co se vám třeba ani nechtějí dělat na ty nechty. Jo, jo. Já nedělám nic, já jsem doma, já jsem v domácnosti. No, nedělám nic, znáte to, v domácnosti je pořád co dělat. Ale koukám třeba na seriály, to mám moc ráda. A no, máme uklízečku, teda máme chůvu, jo. Takže jsem tam něco jako taky potřeba udělat samozřejmě. Jako řídit jenom ty svý zaměstnance, tu chůvu řídit. Jo, tu uklízečku, jako to taky je dost práce, tím lidem dát práci a jako určovat jejich směr, aby to dělali dobře a kvalitně. No jo, no jo, no jo. Je to krása. Moc se mi to líbí. Děkujte. No, úžasný. Tak teď už to jenom zapečem, jo? Je to správně. Vážně. Dobře. No to je zajímavé. To jsem nevěděla. Tak. No je to úžasný. A jak jsou ty ruce vláčný, ten váš krem.